našla veškerou dokumentaci, se kterou jsem bylo zapotřebí se seznámit, tak abych mohla převzít vlastně svoji pracovní pozici. S tím souviselo samozřejmě i seznámení se smluvní vztahy, které mám k dispozici SML a se kterými pracujeme. Výsledkem té revize výsledek je takový, že by bylo vhodné a doporučovala bych a chtěla bych, aby se to uskutečnilo, aby se postupně vypověděly smlouvy s dodavateli, kteří zabezpečují ten běžný provozní režim práce SML. A to z toho důvodu, že tam v rámci dodatku k těmto smlouvám postrádám, nebo vlastně zjistila jsem jakoukoliv absenci smluvně dohodnutých takových těch běžných provozních požadavků na ty jednotlivé výkony práce nebo dodávek služeb. To znamená, že ne vše, jsou to smlouvy vesměs historické z roku 2007. Jednak se změnila cenová politika, historicky došlo ke změnám, byl vývoj cen a samozřejmě došlo i k tomu, že SML dnes patrně poptává i širší množství služeb, které nejsou smluvně podchyceny. To znamená, abychom narovnali tento stav, bylo by dobré, aby se tyto naše potřeby jednotlivých dodavatelských služeb znovu poptali, znovu vysoutěžili. Děkuji, já bych jenom doplnil, zatím stručně se zabýval finanční výbor podklady k jednotlivým smlouvám. Já bych si dovolil citovat ze zápisu finančního výboru, kdy například firma Jiří Kotrda, SRO, který se zabývá deratizací, máme tady závěr, faktury, které byly předloženy z 16.1.2013, faktura z 21.5.2, jsou mimo předmět smlouvy. Finanční výbor se domnívá, že zakázky byly neoprávně zadány v rozporu s předmětem rámcové smlouvy. Dále se zabýval finanční výbor firmou Radex Pospíšil. Tam došlo ke kontrole zárubní z 19.4.2013 a TD, faktura 284. Byl problém, že zase bylo v rozporu s rámcovou smlouvou, práce nebyly zadány tak, jak měly být stavební firmě. Finanční výbor se podívuje, jakým způsobem byl oprávněn pan Pospíšil provádět tyto práce. V zápisu se objevuje i právě, je napsaný cenu nekomentuji, ale právě o to spíš je tam komentář, kdy běžnou nahlídkou do přes internet a prozkoumáním aktuálních cen bylo zjištěno, že ceny zárubní a dveří byly předraženy zhruba o 60%. Dalším zkoumaným předmětem a smlouvou byla firma Ladislav Čech, která se zabývá řemeslnou živností truhlářství. Převažující rozsah požadovaných prací mají provádět tyto práce. A důvod je zase, je tam spíš otazník, z jakého důvodu byla objednávka na výměnu zároveň směřována na tohoto dodavatele, když předmět činnosti se nezhoduje s předmětem objednané práce. Bohužel těchto nedostatků, nebo všechny smlouvy, které byly v tuto chvíli předloženy, mají nějaký rámcový nedostatek a předpokládám, že jakmile se to dostane na program jednání kontrolního výboru, budou závěry opětovné. To, co asi je to nejzásadnější sdělení, je to, že SML, nebo tak aspoň jak jsme se bavili, se má stát organizací klientskou, klientsky přívětivou pro naše nájemníky. První věc. Druhá věc, organizací, která má být transparentní. To znamená, že v tuto chvíli jsme měli organizaci, o kterém účetnictví jsme moc nevěděli, neznali jsme její smlouvy, neřešili jsme její smlouvy. V tuto chvíli se domnívám, že je velice podstatné, tak jak to dělají veškeré velké firmy nadnárodní, státní nebo i malí soukromníci, že si jasně definují předmět díla, rozsah díla, že si definují také periodicitu zadávání nebo periodicitu doby, což vyžaduje mimo jiné i zákon o veřejných zakázkách, který jasně charakterizuje, že pokud chceme rámcovou smlouvu, její rozsah může být maximálně 4 roky, minimálně 1 rok. Máme zde firmy, které dělají práci již například 8. rokem a více.
Ceník prací, jak jistě zjistí kontrolní orgány, neodpovídají plnění toho, co je objednáváno. To znamená, že pokud máme 20 položek ve vzorníku a tyto práce nejsou ani z 90% to, co představují objem zakázek, zůstává tedy otázkou, jakým systémem jsou práce naceňovány. Proto nové smlouvy by měly obsahovat to, že naopak budou představovat 90% toho, co je požadováno v běžných opravách. Protože nevím, jestli každý ví, že běžné opravy, do nich investuje městská část každoročně kolem 50 milionů korun. Těchto 50 milionů korun se dělí na základě těchto smluv, které jsou k dispozici. Kdo si je bude chtít vyžádat, může u paní ředitelky, případně probíhá další kontrola interního auditora za pomocí právníka úřadu. Takže smlouvy jsou k dispozici u auditora paní inženýrky Libuše Axmanové. Aby si mohl udělat představu o tom, jakým způsobem se poměrně velký balík peněz 50 milionů rozděloval mezi 16 firm, které zajišťují správu bytového fondu. Já za sebe říkám, že se domnívám, že každý má právo se do nové soutěže přihlásit. Za sebe říkám, že smlouvy mají obsahovat periodicitu. Co se týká stavebních prací a údržbových prací, mělo by to být na dobu 2 let. Mělo by to být u všech firm stejně, aby byly jasná, transparentní pravidla, protože si myslím, že nejdůležitější jsou přece pravidla. Pokud budeme držet pravidla, tak ve finále pravidla podrží nás. Nebude docházet pokroucení trhu a k tomu, co se teď děje na SML, tak jak bylo upozorněno zprávě finančního výboru, že na začátku roku nám dodává SDB Čech linky za 18 tisíc, aby v polovině roku, po tom, co se vymění ředitel, přišel sám se slevou více jak 50% a ty samé linky nám dodává v tuto chvíli za 9 tisíc korun. Přijde mi tato situace absurdní. Přijde mi absurdní za situace, kdy jsem potkával jednu firmu za druhou a slyšel jsem, jak nevýhodné podmínky máme. A v tuto chvíli, když chceme nastavit transparentní podmínky, tak firmy sami přichází se slevami, které nedosahují 10%, 20%, ale přesahují i 50%. Proto si myslím, že tyto pravidla se musí nastavit, musí se to změnit a musí být jasné a transparentní, co mají firmy dělat, do jaké výše můžou tu zakázku dělat v rámci rámcové smlouvy a od jaké výše budeme soutěžit vše znova a jasně. Říkám teď můj názor, který bych rád prosadil, a spíš se zeptám, zda by mě případně pan předseda finančního výboru doplnil. Má-li zájem? Věřím, že ano. No, to, co pan starosta teďka řekl, tak je naprostá pravda. My jsme se přesvědčili, že tomu tak je. Já jenom nebudu to rozebírat, jenom si myslím, že by se měl zamyslet nad tím, jakým způsobem bude postupovat dál. A domnívám se, že jedno z řešení by také bylo, to, co už jsme tady v minulosti také probírali, je udělat certifikaci té společnosti, aby naprosto přesně bylo jasné, co kdo, jaké má povinnosti a co by se mělo zajišťovat. Děkuji. Tak, ptám se, zda k tomu, co jsem řekl, jsou nějaké dotazy. Velmi rád je zodpovím, protože si myslím, že to jsou velmi zásadní kroky, které budou učiněny na SML. A myslím si, že teď je ta příležitost, kdy je potřeba se ptát, ať už mě, či paní ředitelky, jakým způsobem a proč tyto kroky budou probíhat. Nerad bych, pokud nyní nejsou výhrady, abych v zápětí řešil tyto výhrady ve smyslu, proč jsme vypověděli jednu firmu, proč jsme nevypověděli druhou firmu. Říkám, že postupně budou vypovězeny všechny firmy a to v rytmu, který je nezbytný. Můžu rovnou říct, že třeba střechy budou vypovězeny až na začátku příštího roku, a to z toho důvodu, že technologie, která byla použita, je aplikovaná už na 90 střechách, zbývá 5 střech. Nevidím důvod v tuto chvíli to měnit, ale na začátku příštího roku dojde k vypovězení i této rámcové smlouvy. Dojde k vypovězení smluv, které jsou starší 8 a více let. Dojde k vypovězení smluv, které nemají jasné rámcové ohraničení, to znamená, že nebyly jasně stanoveny jejich konec. A bude se postupovat tak, že bude periodicky se přesoutěžovat každá firma, ale aby tak,
aby tam věděla, že k tomu přesoutěžení dojde. To znamená, zachováme zde princip transparentnosti. Protože právě to, že některé firmy mají smlouvu na dobu neurčitou a poskytují tyto služby, řeknu již více než 10 let, tak v tuto chvíli vytvářejí až nepřiměřený tlak na organizaci SML, případně na představitele obce, protože jediný, kdo skutečně může v tuto chvíli rozhodnout o ukončení této smlouvy, je ředitel SML. Samozřejmě, že je jasné, k čemu takové prostředí může vést, pokud jeden člověk má tuto obrovskou moc rozhodovat o smlouvách, které jasně nedefinují ceny a které jsou tudíž nepřijatelné z mého pohledu. Prosím, přeje si někdo vystoupit? Děkuji, beru tedy moje vystoupení za ukončené v rámci diskuze.